Pokud hoří ve veřejných budovách, ve škole, v domě dětí, v bance, v kině, v nákupním středisku, je potřeba se z těchto budov ve zdraví dostat. Proto musíte dodržovat tato pravidla. V první řadě nepanikařte. Panika způsobí většinou mnohem více neštěstí, než sám požár. Nikdy se v budově neschovávejte. Budovu opouštějte organizovaně, aby nevznikl chaos. Řiďte se pokyny dospělých osob, které dobře znáte, případně záchranářů. Východy z budov jsou označeny na zelených cedulkách na stěnách, na dveřích a na dalších viditelných místech. Ve veřejných budovách jsou na potřebných místech zavěšeny hasicí přístroje nebo zabudovány hydranty. Manipulace s hasicími přístroji však může být nebezpečná a je třeba vědět, jak s nimi zacházet. Hydranty jsou určeny pro hasiče, aby mohli hasit i uvnitř budovy. Proto si s nimi nehrajte a neničte hadice uložené uvnitř. Pokud nevíte, kdy a jak s hasicími přístroji manipulovat, raději to nechte na dospělých. Seznamte se s nimi. Evakuace školy I ve škole může dojít k požáru, kdy je potřeba žáky i učitele evakuovat ze školy, tedy převést z ohroženého místa do bezpečí. Je potřeba rychle, ale hlavně organizovaně opustit školu. Co máte v takové situaci dělat, se dozvíte od svých učitelů nebo ze školního rozhlasu. Pokud jste mimo třídu, rychle se do ní vraťte. Pokud již ve třídě jste, říďte se pokyny učitele. Všichni žáci musí opustit školu společně se svou třídou a se svým učitelem. Jedině tak mají vyučující přehled o tom, jestli někdo nezůstal uvnitř budovy.